你会的鱼什么呀？多尼，年纪，哦，好吧，东西都吃不了，好吧，继续。A ženku, mohla bych tě poprosit, abys tu ženka zkusil na chvíličku vypůjnout do koše. Víte, máme do toho umývadla koš. Ano, abych ti lepší rozuměla, tak nám tu píkačku tam vyhod, no? Ono se nám do toho špatně poslouchá. Tak. Takže ještě jednou, jak se jmenuješ a pojď mi hlasit je? Bodí. Dobře. Bodí. Tak a já bych vás na chvíličku teď poprosila, abych vás dobře slyšela. Položte mi na chvíličku ty dále pohledy na zem. No, protože jak pak šustíte, vám se to pořád droluje, tak není slyšet. Tak, vedle. Jožínka, máme holčičku. Tak, jak se jmenuješ? Kralička Jonásko. Ano, a vy víš? Nivnice. Ty jsi z Nivnice, dobře, to máme změnu, že? Tak, vedle Radečky sedí? Tátinka. Ano, a vy víš, kde? Do ní? Němčín, dobře. Tak, další holčička se jmenuje? Kavice. A je to Kavice, no, dobře. A bydlíš? Je to dobře? Taky v Dolní Němčí. Dobře. Musí ho ještě. A chlapeček mezi holčičkama se jmenuje? A čí si? Kadoček. Kadoček. Dobře. A bydlíš kde? Dolní Němčí. Dobře. Tak. Další holčička? Šárka Chmelická. A Šáriko, kde ty bydlíš? Víš to? Ty nebydlíš v Dolní Němčí, že ne? Kde bydlíš? Jak se jmenuje ta vesnice? Bolšice u Blatnice, výborně. A poslední holčičku tady máme, ta se jmenuje? Nikolka. Nikolka. Čí jsi Nikolko, víš to? No, čí jsi? Opotalová. A bydlíš kde? Horněnčí. Když jsi z Horní Horněnčí. Takže my tady máme takové... Já tě muziku trošku poprosím, aby se posunul do zadu. Teď. Komu hodí míček, ten nám ukáže obrázek a řekne nám, na jakou hlásku začíná. No. Chytá to? Komu to utíkalo? Hore na Elizabetko? Nebo to je to kravinka? A že Elizabetka nám ukáže obrázek. Tak, řekni, co je na obrázku. Pernik. Na jakou hlásku začíná? Výborně. Pošli mě zpátky. Dobře. Kam utíká balónek? Šarince, Šáry, ukáž obrázek. Co tam máš namalované? Jahutka. Jahutka, začíná na hlásku. Jo. Výborně, šikovná. Pošli balónek zpátky. Dobře, tak kam utíká teď? Kdo ho chytne? Takže Joži. Co to tam máš namalované? Lodička. Lodička. No. Výborně, šikovný. Pošli zpátky balónek ke mně. Dobře. Utíká ke Gábince. Tak, Gabinko, ukáž obrázek. Ano. Další dobrota. Co to je na hlavě? Ananas. Myslíš, že to je ananas? Ananas je podobný, jenomže není červený. Kdo nám poradí? Co to tam má ta Gabinka, Šáry? Malina. Dobře, Gabinko, na jakou hlásku začíná slovo malina? Ma. Výborně, šikovná. I když nepoznala ananas, tak to nevím. Tak, tam nám neutíkal balonek. Nikolce, Nikolko, ukáž obrázek. Co to tam letí ve vzduchu? Letadlo. Dobře, takže Nikolka, jaké písmenko začíná, jakou hlásku začíná letadlo? Lo. Výborně, Šikulka, pošli zpátky. Opět ho. Kdo ještě neměl hlásky? Začíná na hlásku. Mo. Výborně, Šikulka, dobře. Koho jsme ještě neměli, Honzíka. Ukáž. Buď propiska nebo pero. Pero. A oboje dvoje začíná na písmenko pero. Začíná to na? Šikovný, dobře. Pošli balonečka. Koho jsem ještě nebyla? Ondra. Ukaž obrázek, co jsem ti tam rozdala. Co to je? Okno. Výborně. Na jakou hlásku začínáme? Dobře. Tak, pošli zpátky. Teď já vám budu ukazovat moje obrázky, jestli ty svoje položí. Moudrá. Do. Výborně. Co to máme? Tu. A nebo to budou pastelky. Pastelky. Jste šikovní. A poslední je? Počítadlo. Které bylo nejdelší? To počítadlo. Když jsme kolikrát jsme tleskli?
Čtyřikrát. To bylo dlouhé slovo, na čtyři slabiky. Dobře, tak podejte mi obrázky. Já vám budu říkat písmenka a vy mě zkusíte na ta písmenka vymyslet slovo, které tou písmenkem, tou hláskou začíná, ano? Takže já říkám písmenko bo. Hlaste se, kdo vymyslí slovo, které začíná na bo, Gabinko? Bota. Výborný. Nebo? Babička. Nebo? Ještě někoho něco napadá? Nenapadá ještě někoho? No. Buben. Buben, výborně. Tak, změníme. Dáme si hlásku ko, co začíná na ko. Koza. Dobře. Korela. Koza a korela. Samá zvířátka. Už nic? Dáme si další, Joží? Kočka. Kočka, dobře. A teď si vymyslíme třeba písmenko těžké. Fo. No. Foťák. Výborně. Ještě vás něco napadá na fo? Nikolko, nespomeneš si na fo? A taková květinka, co krásně voní na jaře, kvete. Fialka. Výborně, šikovněška. Dobře, tak. A poslední si dáme třeba. Vratného. Tak, vidíš tam obdelník? Nějaký takový na tu ruku nezvadné. Dobře. Tak. Z čeho má panáček hladu? Z jakého letnického tvaru? A to, co vedle panáčka je? A co to na tom obrázku? Co to vlastně poskládá? Pána. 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 Dobře, můžeš si uvidit. Tak, ještě kdo tady je? Šárinka. Šárinka, co jsi poskládala? Panáčka. Taky panáčka, dobře. Je, z čeho má bříško? Z čeho má tělo? Z jakého letnického tvaru? Trojúhelník. Ukaž mi bříško. A to je trojúhelník, Šári? Který je trojuhelník na té obrázku? Ten. Takže toto nebude trojuhelník, ale je to čtvrt. Výborně, dobře. Školka, uklici. A Nikolka, co nám školka poskládala? Domeček. A vedle domečku máš, co to je toto zelené? Tráva. A ukaž mi čtverec na tvém obrázku. Tedy z těch dvou zelených bude čtverec. Bude to tento? Nevíš? Tento to bude? Bude to čtverec? Je to čtverec, jo, nejsi se takový polámaný, jakoby, jako špatný otřeba. A toto bude obdelník. Aha. A Nikolka, řekla bys mi, z čeho má střechu ten tvůj domeček? Jaký je trigonometrický tvar? Kdo poradí Nikolce? Z čeho má střechu? Z trojuhelníku. Výborně. A víš, jakou má barvičku? Ta tvoje střecha, jakou? Červenou. Nikolka, dobře, můžeš si uklidit. Já mám tady teď na zemi číslice. Já mám tady na kartičkách číslice. A teď zkusíte, já zvednu číslici, ale vy zkusíte zvednout tolik prstů. Počkej, ještě jsem nic nezvedla. Zkuste mi zvednout tolik prstů. Pětka. Ano, pět, je to číslice. Pětka, vy máte pět prstů. Dobře. Změna. Dva. Ano, dva prstíky. Dobře, mají všichni. Dobře, teď kolik? Čtyři. Čtyři. Dobře. Lepší, jak se to dělá lepší? Lepší schovat paleček a zvednout tyhle čtyři, že? Protože tam se nám ten malíček špatně schová. Já to umím. Tak? Tři. Jako má nasvíčené. Kolik? Tři. Gabiko, každý tři. Tak, dobře. A poslední bude jenom? Jedna. Ano, my budeme jedničky, že? Šikovní, dobře. Tak, já si schovám číslice. Musíme si ještě něco procvičit, co možná znáte ze školky, nebo doma to i s maminkou si povídáte. Když já vám řeknu slovo veselý, tak stromy, dobře. U domečku je co? Z každé strany je? Strom. A ještě mezi stromem a domečkem je z každé strany? Strom. Výborně. Na tom domečku je spousta geometrických tvarů. Vidíte tam? Takže vy si vezmete pastelku žlutou. A teď si každý, kdo nemá pastelku, že si vždy pastelkou vybarvíte všechny kruhy. Všechny kruhy, které najdete na domečku. No. Tak. A nachystáme si zelenou pastelku. Zelenou jako tráva. No. A zeleně mě vybarvíte všechny obdélníky. Na domečku, nebo u domečku, všechny. Šarinko, tady už ne, jenom tady, ano. Takže teď si zelenou vezmi, žlutou už si schovej.
No, Nikolko, zelenou si vezmi, máš? No, ty resní, je to taková jakási neostrouna. Všecky obdélníky. Tak, podívej se na domečku, co mám. To nám připomíná obdélník. A vypadá. Schová si.